Já myslím, že to je skoro zázrak. Máme 19. prosince a je přijat zákon o státním rozpočtu. I když jsme měli na konci října volby do poslanecké sněmovny a ještě nebyla ustavena nová vláda. Já myslím, že to je určitě dobrý výsledek práce poslanecké sněmovny a já jsem rád, že se sociální demokracii podařilo prosadit její rychlý harmonogram projednávání zákona o státním rozpočtu. Když jsme o tom na začátku mluvili, že by rozpočet mohl být schválen do konce roku a že by nemuselo být provizorium, tak tomu málo kdo věřil a dneska je to realita. My jsme ten rozpočet nesestavovali, kdybychom ho sestavovali, tak bychom ho pravděpodobně udělali o něco prorůstovější z hlediska vývoje ekonomiky v příštím roce, ale na rozdíl od těch rozpočtů pana Kalouska, tento rozpočet alespoň neškrtí ekonomiku. Tento rozpočet alespoň lidem nebere další peníze a tento rozpočet řeší krizi ve zdravotnictví tím, že byly navýšeny platby za státní pojištěnce. A ty pozměňující návrhy, které tam nakonec prošly, oni jsou za víc než 6 miliard, většinou jsou právě z rozpočtového výboru. Tak ten hlavní pozměňující návrh připravili strany vznikající vládní koalice. Jde o to, abychom posílili vládní rozpočtovou rezervu a zvýšili dispozici vlády během příštího roku. Samozřejmě ty finanční prostředky, pokud je stát nebude naléhavě potřebovat, tak se mohou ušetřit. Pokud je stát naléhavě bude potřebovat, pak o jejich rozhodnutí použití rozhodne vláda. Je to také signál rezortům, aby bezhlavě nezačali od nového roku utrácet přidělené finanční prostředky. Proto jsme sáhli těmi 5 miliardami převážně do provozních výdajů. To znamená, nekrátili jsme platy, nekrátili jsme investice, ale snažíme se vyslat signál ministerstvům, že se bude šetřit na provozu a že každá nová zakázka by měla být dobře promyšlena, jestli vůbec stát potřebuje nakupovat, jestli si potřebuje takové služby objednávat. A zbytek těch návrhů byly spíše drobnější přesuny. To, co je důležité, je posílení prostředků na sociální služby.